Čo ja poznám, tak vlastne existuje vlastne návod na poskladanie kocky, že sa skladalo postupne. Najprv sa skladala horná vrstva, vlastne horná strana, potom bočné, potom vlastne druhý rad a nakoniec sa skladal spodok. Aj pri súťaži sa postupuje takto postupne, alebo sa je nějaké, prostě jsou triky, jako poskládat celou kocku naraz? Tohle to je taková začátečnická metoda, tak která popisuješ. A jinak já třeba používám metodu, kterou vymyslel Čech Jiří Friedrich, která spočívá v tom, že napřed si složím barevný kříž na jedné straně. Potom mezi každými dvěma částmi, třeba bílá a žlutá, umístil tyhle ty dvě kostičky zároveň na jednu sérii tahů. Čili bílá, žlutá, tak se podívám. A bílá, žlutá mám tady složenou kousek. Podívám se. Žlutá, modrá. Složím žlutá, modrá. Modrá, zelená. Složím modrá, zelená. Zelená, bílá. Složím zelená, bílá a mám první dvě vrstvy. Mám první dvě vrstvy poněkud rychleji, než když se skládá napřed jedna celá, potom se skládá druhá celá. Tak takhle složím vlastně skoro skládám obě dvě najednou, kromě toho kříže tady. Takhle na pět kroků složím první dvě vrstvy, potom poslední vrstvu na jeden algoritmus. Otočím všechny kostičky, aby mi ukazovaly tu správnou barvu nahoru, což je oranžová. Ale vidíš, že jsou ještě jsou špatně vůči sobě přeházené, takže na další algoritmus je přehážu tak, aby byly každá na svém místě a aby mi zachovali tu správnou orientaci. A tohle je nejfrekventovanější metoda mezi speedcubery, to používá, dá se říct, 95% všech lidí, kteří dneska skládají kostku rychlostně na čas. Čiže touto metodou se skládá za 15 sekund, nejméně. Tak. Padl s ní i světový rekord 7,08 s touto metodou.